Pane Jukle, před vámi je nadcházející sezóna. S jakými vizemi vstupujete do nadcházející sezóny? Tak pro nás je to sezóna taková specifická, protože nezačneme ji hrát na domácím hřišti. Na druhou stránku vážíme si toho, že jsme znovu v první lize a naším cílem je, aby jsme se pohybovali v klidném středu prvoligové tabulky a já doufám, že tenhle cíl splníme. Co se týká hráčského kádru, došlo k výrazné obměně? Z hlediska odchodu nedošlo k žádným změnám extra, skončil jenom Pavel Krmáš a odešel Javůrek, ale přivedli jsme 4 kvalitní hráče a já doufám, že ty hráči budou platnými členy našeho kádru, zvýší konkurenci a pomůžou nám k tomu, aby jsme těch cílů, které chceme v té první lize dosáhnout, takže dosáhneme. Co se týká kapitána, jméno už je jasné? Tak kapitán volí si ho ze svého středu mužstvo, byl zvolen Pavel Černý, tak já myslím, že v tomhletom my jako vedení nehrajeme žádnou roli. Dneska potkání s fanoušky, to je dost důležitá součást taktéž vašeho klubu. Co byste vy sám osobně jim vzkázal do té nadcházející sezony? Tak co abych jim vzkázal, já jsem hlavně rád, že tahle beseda probíhá již několik let, co já pamatuju snad 12-14 let, ale já bych byl hlavně rád, aby fanoušci měli radost z naší hry a hlavně, aby nás chodili v co největším počtu podporovat. Děkuji. Taky děkuji.